Ahoj, já jsem Jacob, vítám vás dnešní komentář na Ripple. Dnes mám nádhernou bitvu hráče Jindra s Leopardem, jedna na mapě, Yukon. Ta bitva je tak pěkná, že já ani nebudu na úvod nic o tom říkat, protože vám nechci nic spoilovat, abyste se na to podívali sami a ten zážitek si prožili stejně jako já, jsem to viděl poprvé, protože ta bitva je naprosto skvělá. Já jen před tím startem ukážu, kam já s tím Leopardem jezdím já a řekl bych, že spousta hráčů jako jezdí se tady do tohle keře. Co si myslím, že je docela dobrá pozice, protože vy tady máte docela early spot, pokud sem právě ty metka jedou, což se v poslední době moc nestává. Mně se spíše stává v poslední době, že se nejezdí vůbec nikdo a proto většinou to také propušujeme sem a pak na záda těm heavinám a s těma metkama. Nicméně, pokud právě sem někdo jede, tak tady ta pozice je ideální v tom, že vy máte spot a máte nástřel právě tady do těch mezírek, kde většinou krosují ty lety s těmi metky právě na ten kopeček, kde tady vidíte. Takhle tady vidíme jedna, druhá rána, třeba třetí rána, takže tady máte tři možnosti, jak trefit tu ránu, takže to si myslím, že bych jim takhle ukázal na začátek, kam s tím střezdím já. Nicméně tady Jindra se rozjel směrem právě na ten hill, nad ten potůček. A to si myslím, že byla docela dobrá volba, protože kdyby tam nejel a jel třeba tak, jak jsem jako jezdím já, tak by v životě si nenafarmil lety, by to takový tisíce damage, který bude mít. A je vtipný, že tady z té pozice si jako nafarmil de facto jako tisíce damage, fakt jako to bude řádově jako tisíce damage a uvidíte, jak ty Jindra vymozku, nicméně, takže už je pozici, spotuje tady nějaké ty enemy metka společně s tím VTčkem, které tam kempí, no a má ty na sebe jako ty kontři stroje, což není úplně ideální, protože s Leopardem takhle nahal, on úplně jako nechcete hrát proti třem tankům, který na vás koukají všichni, má trochu nevýhodu toho, že tady je sám, tím pádem všichni koukají právě na něj, což je trošku problém, nicméně díky tomu, že on má právě DPM docela. A i ten jako Leopard ukáže na tu věž něco bouncovat občas, jako pak je to občas, ale vidíme, že tady bouncnou dvě rány, ty škodovky za sebou. Pak jako to se asi nezlobí tomu, ale takhle. Jako myslím si, že mi to výsledku zachránilo Krk, protože bude mít prostě opět, no skoro 600 jako HP, co si myslím, že je docela důležitý, takže s tím Leopardem jako nemůžete počítat, že budete bouncovat, ale občas se to stane, takže vám to může jako potom pomoct. No a tady se Jindry podařilo s farmy de facto celou tu škodovku za spolupráci s spojenci a to TVPčko jako mírá, protože Jindra ho teď dopíná a ten se nějak za, dejme tomu třeba ani ne, jako no tak minutu třeba 10 vteřin hry, kdy je na té pozici, tak se stihl nafarmit nějakých 3k damage a naprosto brutální, ještě pěkný high roll to VTčka, VTčko je mrtev a najednou teď se mu teď otevírá další prostor pro farmení. On, všimněte si, že on vlastně jako Jindra de facto celou dobu střílí, jo. Já si trochu mám tady tu bitvu označit jako farming simulator, protože a to je jako velký farming simulator a myslím si, že tady ta bitva nebude mít v té sérii obdoby, protože tohle je naprosto brutální, co on tady jako Jindra ještě sfarmí a sfarmil. A on jako užívá to, že ty animáci jsou velmi zaneprázdnění právě těmi spojenci, kteří se fightí si animáky a tím pádem, jak říkám, ty animáci jako mají svých starostí dost a Jindra tady je taková jako třetí osoba, kde jako dva se hádají de facto a ta třetí se směje a to je přesně ta Jindra, jo. Ty animáci prostě absolutně se nevšímají, protože mají své starosti dost, příklad ten Chieftain, kterého se tady Jindra skoro celého sfarmil, takže Chieftain ten teda jako měl hlavního nepřítele a čtyřku, nicméně měl tady vzadu zakempeného Jindru, který tady teda sfarmil naprosto celé to Chieftaina skoro a já si myslím, že jako tohle nemůžeme mít Jindrovi vůbec za zdí, jo. Já si myslím, že Leopard je přesně na tohle dělaný a jako já si myslím, že takhle se Leopard prostě hraje, jo. A jako a kdo, takhle. Já jsem dříve komentoval jednu bitvu, kde hrál vlastně Leoparda First a bylo to něco podobného, jo. Sice to nebyla až taková farma, jakože brutální, taky to byla farma, ale tohle je fakt jako brutální farma, jo. Nebyla to taková farma, taky tam kempil prostě, jo. Všimněte si, že většina dobrých hráčů s tím Leopardem prostě jako buď hrajete agresivně, OK, ale spousta hráčů s tím prostě hraje přesně takhle, se postaví někam do pozičky a tohle je pro vás ideální scénář. Protože si troufám říct, že není žádná jiné desítkové metko či light, s kterým vy byste byli schopni udělat takovýhle kus práce jako s tím Leopardem, protože máte suverénně jako nejlepší dělo ve všech atributech z těch desítkových medek a lightů, plus máte docela velkou playblivost a ten perk na tu své přesnost, to znamená, že efektivita střelby tady bude u Jindry 100%, jo, fakt 100%, on vystřelil nějakých 26 ran, 25 trefil a 25 probil, takže z těch, co jako trefil, tak všechny probil, takže úplně jako 100% prostě střelba. Takže to je taky důležité, mít jako dobrý aim, nicméně s tím Leopardem, pokud fakt máte dobrý aim, tak si myslím, že můžete mít konzistentně prostě nad hodně jako nad 90% úspěšnost, což je taky důležité, abyste s tím Leopardem uspěli. Já říkám, jako vůbec to není jednoduchý tak na hraní, nicméně díky tomu, že Jindra už má nějaké zkušenosti s tím, tak dobře ví, jak se to hraje prostě a i tuší, jako, jak to má prostě hrát, protože tady ta bitva jako není jenom o tom, že jako tuší, ale prostě tohle je vyloženě jako gameplay fakt na úrovni, musím říct, že tady ta bitva byla naprosto jako clean, jo, a fakt to bylo jako čistě zahraný. Já tady fakt jako jen těžko hledám nějaké chyby,
které bych jako mohl Jindrovi vytknout, protože tady jako není nic. Tady prostě není nic, co bych mu vytknul, ale ta poslední rána tak nějak ukázala ráz celé té bitvy, kdy prostě Jindra sam mu poslal prostě z třetí osoby haječku, takovýhle situace, kdy má 8k damage, jako já bych byl třeba nervózní, nevím, jako, ale Jindra prostě úplně na pohodu, jako by to byla nějaká denní báze, jako musím upřímně říct, že tohle bylo fakt jako brutální, jo. A když se podíváme na ty ocenění, tak vidíme, že samozřejmě Emendo, jak jinak, to prostě není možné, aby neměl za 2k basexku, prostě to je brutální, jako absolutně brutální, to co tady jako nafarmil, ty killy prostě všechno, jako jo, to je absolutně jako, jako z jiné planetky, jo, a musím říct, že za tohle jako půlovku samozřejmě velkou ráže, válečnička, jak jinak, dokonce má i 100% zničení do něčeho, takže říkám, Jindra naprosto plně jako deklasoval všechny své teammatey a animáky, kteří vlastně z té bitvy neměli Lauter nic, krom možná jako toho Fava s tím padebečkem s tou enemy týmu, ale i tak Jindra tady určoval ráz té bitvy a myslím si, že tady byla naprosto jednoznačně ukázaná jeho prostě nadřazenost nad svými spojenci a animáky, takže tady by to bylo fakt brutální a já bych ukázal tu efektivitu, si jsem slíbil. Vidíte, on vypálil 26 granátů a z toho trefil 25, 20, 25 probil, takže jako já si myslím, že zásah 25, průstřel 25, 100% efektivita. Kdybychom to měli brát čistě na vypálený rán, jako kolik zasáhnu, jako je probil, tak je to hodně na 95% si myslím, ale jako fakt jako brutální, jo. Doslova jako jenom jedna rána je trefila a zbytek prostě jako zbytek proměnil, takže úplně skvělá efektivita, tady fakt vidíte, že jako rány byly naprosto, jako naprosto clean a celá ta hra byla jako clean, rychlá, prostě to byla strašně rychlá bitva, ta bitva, když se podíváme jako na čas, jestli to někde zjistím, tak ta bitva trvala prostě pár, jako to fakt bylo extrémně rychlá bitva tohle, ale bych to asi možná někde zjistil, ale nevím, jestli to tady zjistím, a opět upřímně nevím, nicméně, když se podíváme na tu bitvu, tak trvala, já nevím, já si myslím, že to bylo nějaký třeba 3 minutky, jako tři minutky, 4 možná, jako to je jako naprosto brutální za takovouhle nálož damage, to je prostě jako sám nestávám často reálně a jako musím říct, že fakt jako smekám klobouk dolů, protože tohle bylo brutální, jako jedním slovem brutální a takhle se hraje Leopard, prostě tohle je jako gameplay s Leopardem a jak říkám, tady to bude určitě zahrazeno do série Farming Simulator, protože jako nedokážu si představit, že by to tam nebylo jako zahrazen, protože tohle je naprosto brutální, jak říkám, jako to nemá konkurenci tady v tom a jako 8,5k damage jen tak jako na farmenu takhle, jako fakt to je hodně, jako se nezdá, ale to hodně a jako není to tak jednoduchý, ačkoliv tady ta bitva vypadala jednoduše v podání Indry, tak určitě to chce nějaký skill, nějakou znalost těch map a celkově musí člověk vědět, jak to Leoparda hrát, protože to je docela složitý gameplay, nicméně Indra to věděl a díky tomu zahrál tady tu bitvu. Takže ode mě by to bylo asi vše, já vám samozřejmě přeji pěkné Vánoce, doufám, že to nestrávíte u kompa a strávíte někde s rodinou a s přáteli. Takže ode mě to je, jak říkám, už vše, přeji vám pěkné Vánoce a uvidíme se u dalšího videa, mějte se hezky, ahoj.